Dobrý večer. Dnes je pondělí 28. ledna a já vás vítám u losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. Prvním vylosovaným číslem a zároveň číslem královským je číslo 35. 19. 30. 76. 24. 13. 77. 21. 9. 80. 49. 11. 17. 55. 58. 6. 3. 43. 33. A 48. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. 652 288. Vážení diváci, dnešní losování končí. Já blahopřeji všem výhercům a zítra se budu těšit opět na viděnou. Přeji vám hezký večer.